Vítám vás tady všechny u slavnostního otevření takzvané ghetto Vištoly. Ona už je samozřejmě zpřístupněná, ne ode dneška, ale už déle, ale bylo to takový neoficiální. Dneska máme oficiální zahájení. Já jsem strašně rád a hlavně bych chtěl poděkovat historikům, kteří se o to samozřejmě zasloužili nejvíc. Chtěl bych poděkovat našemu muzeu, panu řediteli, panu Němcovi, že se o tohleto zasadili. Já myslím, že a město je samozřejmě rádo, že má kolem sebe spoustu takovýchhle lidí. Ty chodby, kam jsme se až dostali, je to jenom, abyste viděli, si představili, že celá tahle ten kopec, tedy tam, kde půjdeme dolů, budou buď ty čedíče, ty velký balvany, který jste tady viděli, anebo je to vyplněný tedy tím sopečným tufem. Ten sopečný tuf je ten samej, který byste potkali na Vezufu, ve Stromboli prostě. Město samozřejmě podporuje ten rozvoj tady těch kulturních památek nejenom v našem městě, ale vůbec v našem okolí. Do historie, že to je součást brány do nitra země, to je projekt přeshraniční projekt se Saskem a za poslední rok do toho město nainvestovalo zhruba 1 000 000 korun, samozřejmě, aby se mohla upravovala se dále ta šachta, dělalo se tady parkoviště, dělalo se nějaké sezení, je tam umístěná v šachtě je interaktivní tabule, kde je prostě animace toho, jak to tady bylo před těma mnoha set tisíci lety. No a dále v tom samozřejmě chceme pokračovat nějakým právě okolí a cestiček a podobných věcí. Mám prostě práce až na hlavu, jo. Starat se o celý panství, no to dá jednomu pěkně zabrat. A teď ještě tohle, jo. Pánové se nudějí. Nevědí, kam se vrtnout. Tak se chtějí vrtat v zemi, jako malí kluci. Ježiš, koho teď zajímá, co se dělo před, já nevím kolika lety, hluboko pod zemí. Jenomže pán je pán a pan ze Štemberka, to je ten nejmladší, jo. To je teda moc milej pán. A co je tohle za nápad? Vladěnko, přichystejte prosím vás na čas. No to je nápad. Ano pane, a další pánové nedorazí? Ne, další pánové přijdou až zítra na komorní hůrku. Promiňte. Pane Grete, vypadáte tak svěže, kdy pak napíšete nějakou báseň pro mě. Dobrého dne přeji, již brzy, hned po výpravě na komorní hůrku. Tak já dobře. Vy snad napíšete báseň pro každou ženu, s kterou se v životě setkáte, příteli. A chebský rada policejní. Greener stále vyšetřuje. Ale ne, dnes nevyšetřuji, dnes si vás dobírám. Víte, já mám dnes v úmyslu vás přesvědčit, že voda je ta hlavní příčina všeho. No máte pravdu, zdejší vody jsou příčinou, že se cítím mnohem zdravěji. Tedy já, na rozdíl od vás, myslím vody minerální. Ale co jiného od vás, neptunisty, čekat? Ano, krásně řečeno. No, jistě, jako vy jako plutonista, hrabě Štenberku, tak vy se mnou nikdy souhlasit nebudete. Víte, ten váš římský bůh Pluton. Nezadá s tím vaším patronem Neptunem. Ne. Ne všechny horniny pochází z toho, jak vy tomu říkáte, zemského ohně. Naopak, ne všechny horniny vznikly usazováním vrstev v mořské vodě, no prosím vás. Tak pánové, váš čaj. Prosím. No. A teď mi řekněte, pane Goethe, co si o tom myslíte vy? Ne, to je skvělá myšlenka. Ovšem, jestli máme pravdu my, neptunisté, víte, tak mohla by tam být taky uhelná saloj, já? A pak by se vám hrabě Štola vyplatila. Ne, prosím, pánové, pouze pokud razit chodby do nitra komorní hůrky, tak pouze za vědeckými účely, neboť to bude finančně náročné. Já vidím, že vy máte strach, že se ukáže, že máme pravdu my. Ne. Jsme se dozvěděli o komorní hůrce co nejvíc. Takže my se chystáme ještě dál pokračovat a zatím se podívejte to, co se nám podařilo. Hezký den všem. Děkujeme za pozornost.